Torču, přátelé, vítám vás u mé reakce na první ukázku k filmu Rychlá zběsile 9, nebo taky F9, nebo taky Fast Saga, no, nebo taky kola se nikdy nepřestanou točit, i přestože jsme zapomněli na závodění a děláme větší a větší psikusy, který dávají míň a míň smysl. Každopádně máme tu nábrat obrovské série, která za těch svých 20 let ušla kus velké cesty, která z toho závodění přešla do akčního filmu a později do ultra přepáleného sci-fi, který se vůbec nemůže brát vážně. I přesto, že to Vin Diesel a jeho family bere víc než vážně. Předtím, než se do toho ponoříme, tak je nutno podotknout jednu věc. Tuhle ukázku už jsem viděl a předtím, než začnete bučet, že nejde o ten first feeling reakce a proč to vlastně točím a tak dále. Hele, tohle si prostě nesmím nechat ujít. Za druhý jsem si myslel včera, když ta ukázka vyšla, když jsem na ní čekal tady v kanclu a dělal jsem mezi tím nějakou jinou práci, jsem si fakt myslel, že to vyjde v nějakou rozumnou dobu, v nějaký rozumný čas kolem odpoledních hodin. Bohužel Vin Diesel spolu dělali tu akci s tím koncertem a tak dále, z rozhovory, který nám teda toho moc jako neprozradili, spíš to byl takový cringe fest. Každopádně ta ukázka dropla až pozdě večer a to už jsem prostě musel odcházet zpátky domů. Takže jsem se na to podíval a řeknu vám, že ty 4 minuty, skoro 4 minuty, byly nezapomenutelný. Fakticky nezapomenutelný. Každopádně, pokud společně se mnou sledujete ty reakce, ty trailery v tom stylu, že vlastně tu ukázku jste taky neviděli do té doby, tak vám doporučuji si teď tu ukázku samostatně pustit a pak se vrátit k mému videjku, protože do ní budu pravděpodobně trochu kecat a pravděpodobně ji budu trochu narušovat. Každopádně, když už jsem si myslel, že mě tahle série nedokáže s ničím překvapit, jak já se spletl, jak level debilnosti může postoupit. Lidi, já vím, že Rychlá zběsile se nemůže brát vážně, ale po slednutí této ukázky mi můj mozek, i přesto, že jsem věděl, do čeho jdu, i přesto, že vím, že popírají veškeré fyzikální a myslitelné jakékoliv zákony, tak i přesto můj mozek udělal, jak štrůdl mi prolezl uchem a chtěl spáchat sebevraždu skokem z okna. A já vám hned po zhlédnutí téhle ukázky vysvětlím, proč k tomuhle filmu přistupuji trochu jinak a proč ho nedokážu brát s nadhledem jako přesně u Hobbse a Shawa nebo u jiných prkotin, který jsou vlastně podobně přestřelený. Hned si to všechno povíme, každopádně teď se pojďme na tenhle film podívat. Na film, do kterého se nám vrátí vlastně veškerý ansábl, který přežil předchozí díly, i ti, kteří nepřežili. A hlavně se nám navrátil Justin Lin, člověk, který tuhle sérii vykopnul střemlavky hvězdám a k té nesmírné slávě, díky čemu vlastně Vin Diesel má nějakou práci a díky čemu je pořád hollywoodským hercem. Každopádně, přestože to byl tenhle návrat a já sám doufal v návrat v nějaký kořeny, tak se to bohužel nestalo. Teď se ale pojďme už konečně pustit tu ukázku, já se u ní pokusím ovládat, pak si o tomhle výtvoru povíme něco víc. Jdem na to. I used to live my life a quarter mile at a time. To je moc pěkný. I will always be in your heart. Little Brian, I have a gift for you. Je to klišé jako kráva, ale funguje to. A celých 30 sekund jsem si říkal, tohle přesně to, co chci. A pak se to podělá. All right, Dom. What's next? No matter how fast you are. I am not too big compared to you. No one outruns their past. I am more easy, you trying your best. Okay, první cringe. And mine. Just caught up to me. Been a long time, don't. A už v téhle chvíli jsem věděl, jakou postavu John Cena hraje. Assassin. High performance driver. Idris Elba řekl někdo? Bloodshot! A nakládačku jak Daredevil. Jacob is Dom's brother. Your whole life you pushed yourself to be faster than Dom. Smarter than Dom. Všimněte si, 4 skoky z nad lidské výšky. A teď ani nevíme, kam skočili. Pohoda. Because I'm ready if you are. A Charlie má příšerný účes. There's nothing more powerful than the love of family. But you turn that into anger. There's nothing more dangerous. Maybe this is the end, but we won't go out together. You know I'd ride to the death with you. Samozřejmě musí být ženský fight, jo. Ale ten vypadá dobře, ten je úplně v pohodě. Kromě finálu.
Please tell me that's not a Pontiac Fiero strapped to a rocket engine. Impressive. Teď vám říkám, to je teasing na desítku. No, to auto odletí do vesmíru. To prostě to nevymyslíš. I kdyby vám bylo 8 let, to nevymyslíte. This is my world. A oni pořád jdou dál a dál, ty vole. Teď ten úhel prostě to je... Damn, they got a magnet plane? Hold on. Hold on. Pohoda, my nic nepotřebuje. How the fuck? Ten vážný výraz, všimněte si ten vážný výraz. Ty vole, Tarzan Hadr, vole, Tarzan Hadr. Hey guys. Hey guys. Surprise. Nice clubhouse. Justice. Justice, i přestože už nepotřebují justice, protože Han přežil, takže může být všem odpuštěno, protože nikdo nikoho nezabil, takže k čemu tam píšou justice? Strašně mě fascinuje, jak oni tohle dokážou prezentovat úplně s vážným výrazem, ale úplně s vážným výrazem. Já jsem schválně koukal právě včera, jak to běželo, že jo. Před tím trailerem oni tam mají ty rozhovory a to, a teď oni úplně, že to bylo strašně jako, že to je nejdrsnější a nejvážnější a ty vole, a pak vidíte tohle, pak vidíte tenhle shitfest, ty vole, co se tam všechno děje a říkáte si, to nemůžou myslet vážně, oni mají prostě, ty vole, Diesel má kolik, 50 let a všichni mají k 50. A oni vytváří tohle, oni nemají k sobě žádný respekt, žádnou úctu, přitom by stačilo tak hrozně málo, stačilo by, aby tak nepřeháněli. Já chápu, rozumím, že lidi asi, nebo fanoušci, co na to chodí, tak asi prostě ten tým má pocit, že potřebují se neustále překonávat, ale můžete se překonávat tím, jak ta akce je jako vyšperkovaná, jak je pěkná, jak dobře vypadá. Tenhle film, podle mě, má strašně přestřelenou akci a ten rozpočet je každým filmem větší a větší, ale ta akce je čím dál hnusnější a hnusnější. Všimněte si, že ty akční sekvence jsou hrozně mázlý, jako digitální. Já jsem si kolikrát stopoval ten trailer i včera večer a až jsem byl jako fascinován, jak to bije do očí, jak to neuvěřitelně vás bije do očí, že vy cítíte, že nic z toho, co sledujete, není reálný. A to je prostě ohromný průšvih, podle mě. Tam, kde ty první díly jakž takž fungovaly těma honičkama v těch autech, popřípadě i ta pětka, šestka, pořád, jo, scéna s Trezorem a tak dále, i přesto, že se odklonili od závodu a tuningu, já neočekávám, že tenhle návrat přijde, ani ho nepotřebuju vlastně, mě to nevadí, že je to pryč od auta tuningu, ale spíš když už děláte tu akci, kde teda jde o ty bouchačky, o výbuchy, já nevím, nějaký tajný plány a tak dále, tak prostě očekávám, že ta akce aspoň bude nějak vypadat. Představte si, jak by tuhle akci mohl natočit Matthew Vaughn, jak by Stahelsky si s tímhle jako poradil. Já fakt nechápu, proč to musí dělat tímhle způsobem. Teď to je prostě a ještě do toho tlačí hrozně dramatický prvky. Přitom ten film by měl udělat úplný opak. On by se měl odlehčit. Ten film potřebuje nějaký nadhled. Ten film se potřebuje přestat brát vážně. Když jsem viděl loňskýho Hobse se Showem, tak tam ten film se od začátku vůbec nebere vážně. Ten film si uvědomuje, že to je strašná kravina, ale využívá toho, že to ví, že tam je ta sebeuvědomělost nějaká. Ale Diesel a spol, ti si prostě myslí, že tohle umění. Ti mají prostě to ego tak hrozně vysoko, že si myslí, že tohle umění. A to je prostě podle mě už jako přestřelený. Už osmička mi hrozně v tomhle vadila a já jsem doufal, že ta devítka se trochu vrátí na koleje. Upřímně, mě jako jedno, že tam je zase rodinný prvek, že se někdo vrací blablabla z mrtvých stání. Dejme tomu, kdyby aspoň teda to bylo trochu při zemi, kdyby to aspoň fakt bylo vážnější. Ale pak tam vidíte Diesla, který si hraje na Tarzana, což je blbý, když nemá vlasy. A pro vás od mostu se mu zamotá kolem auta a ještě když to auto jako tak krásně tím obloukem jede přesně v těch 180 stupních, tak ani to nesekne prostě, přitom by letěli střemlav dolů a jenom by se to utrhlo s něma. A to tam ještě máte scénu předtím, jak jedou po mostě, které vlastně už se jako rozpadá. Máte tam scénu, kdy máte prostě tryskáč, který má obří magnet, který nabere auto. Máte tam prostě scénku v tom městě, kdy se tam převrátí, já nevím, asi jako půlkilometrový obrněný transportér a udělá tam ty vole šipku do betonu. Prostě come on, tohle nemůžeš myslet vážně. Nemá to vůbec tu šťávu, nemá to energii. Ani to není moc hezky natočený, nevypadá to moc pěkně, jako půlka těch triků vypadá nedodělaně, ani tam není nějak extra výrazná kamera, nějaký filtry, barvy. Si můžeme stěžovat na Michaela Baye, jak chcem, ale ten by prostě s těma prachama, který by měl, já s tím castingem by udělal daleko větší kusy. Pro mě osobně je to fakt průser. Fakt je to průser.
ta ukázka je předvídatelná. Zase tam tahají Johna Cenu, který je prostě fucking John Cena. And his name is John Cena. Gumovej ksicht, u kterého na první dobrou víte, že bude mít spojení nějak s Dieslem. A zase to rozkopává úplně jako ten kanon té Dieslovy postavy, toho Toretta, kdy my jsme ho potkali v prvním díle s tou Mio, že jo, s tou sestrou, a teď tam přišel ten Brian jako Paul Walker a mělo to kouzlo, že právě byli jenom spolu a tam nebylo naznačeno, pocházím z velké rodiny a už se s nima nebavím. Prostě tam spou věci, které jsou naprosto vycucaný z prstu, což je strašný průser. Jak oni si tahají vlastně všechny ty zvraty a ty twisty úplně z prcky. To je neuvěřitelné, jak oni dokážou během 9 dílů tam nasekat tolik jako chyb, který potom si řeknou, hele, tohle bylo fakt špatný, pojďme to upravit, někoho právě zas oživí a tak dále, vyzlety, teď to zase máme s Hanem, všechno to působí strašně komicky, strašně debilně a je to totální scifárna už. Fakt je to totální scifárna. Říkám, Hobbs a Shaw to přiznal, že je sci-fi. Hobbs a Shaw měli ten nadhled. V tom filmu byla ta ironie, ale tady fakt mají pocit, že to či akční umění, což je ta nejhorší kombinace, co můžete mít. No každopádně ten level je zase posunutý. 10 musí být ve vesmíru, jinak nevím, kam dál to chtějí hrotit, ale tohle už je fakt strašně komický. Kdyby do prdele v té první minutě vzal ten fucking Diesel, ten traktor, co tam je, a normálně tam driftoval s tím traktorem, ale bylo by to 1000x pro mě zajímavější, než do prdele tady to, co jsem viděl během těch dalších 3 minut. Fakt jsem naštvaný, páč ta série se neustále vrací ke svým chybám a já vám říkám, že tenhle díl na to doplatí. Stejně jako u Transformers a Pirátů to trvalo několik dílů, než konečně to přestalo vydělávat, tak přesně tohle je ten zlomový díl. Tady si myslím, že lidi už budou fakt přežraní. Ale možná tohle je princip těch filmů. Možná právě proto to dělají tak, jak to dělají. A všechno to je vlastně geniální plán, jak ty lidi do toho kina dostat. Protože lidi nemůžou uvěřit tomu, že oni to myslí vážně. Třeba jsou v tomhle fakt nejlepší biznismeni v Hollywoodu. Jako všechno je možný. Každopádně už teď se těším, až potom po premiéře udělám recenzi a jak strašně si to užiju. Fakt si to užiju, až tenhle film je taková komedie. Ale nejsmutnější je, že všichni, kdo jsou v tom zúčastnění, si to asi neuvědomují. Tak jo, dámy a pánové, dejte vědět, co říkáte vy na Rychle a zběsil 9, co říkáte vy na tuhle ukázku, napumpovalo vás to adrenalinem, jste happy, že prostě vidíte nějaký starý známý postavy, po případě, co si o tomhle filmu myslíte. Fakt mě to napište, jsem strašně zvědav a doufám, že aspoň někteří se mnou se shodnete, protože nechci být tady v tom úplně sám. Každopádně, těším se, pokud se video líbilo, samozřejmě podpořte lajkem, pokud se nelíbilo, tak se radši nevyjadřujte. Nebo dejte dislike, že jo? Já si myslím, že budete mít z toho velkou radost. No a samozřejmě zkoušte na sociální sítě, Instagram, Facebook, jsem tam přece jen trochu aktivnější než na tom YouTubeku. Budu moc rád, když skočíte na Patreon, chystají se tam nějaký dobrý odměny, takže určitě mrkněte. Začal nám nový měsíc, takže ideální možnost se připojit k naší patreonské rodince. No a to bude asi všechno. Tak já vám děkuju za pozornost, mějte se parádně a jeďte opatrně po silnicích. Čauec.